Odstartoval první běh na 4,65 metrů žákyně. Žákyní je situace celkem dobrá na prvním místě bodování, ale ještě není vše rozhodnuto v případě třetího postupujícího. A vítězný domácí štafeta Lia Zjeblonec. Jo, je to rozbět. Ale jsou tam čtyři předávání. A ve třetím běhu vítězí Stefan. Předběhli kontinelu a další něco běží jako nový běh. Pojď.
Oh, my God.